poslední slovo. Co to je nádhera. Musí čistit peříčka a oni mají zadečku takovou tukovou hlázu, pomocí níž si to břicho pěkně nakrémujou, jako vy si nakrémujete boty, jo. Když jdete na túru, kde bude pršet, tak oni si nakrémujou a namastějí to břiško a všechny ty peříčka a potom samozřejmě nebudou mokrý z té vody, jo. Když si to vyčistějí taky trošku předem, jo. Tak takhle to dělají ty labutě. Sakra, je to nádhera, ne?